Vítám vás na představení 15. hry Vývrla Jary Cimrmana. Měla objevena teprve relativně nedávno, a to šťastnou náhodou. Nikdo z nás netušil, že omezení výroby cukru v naší republice přinese české kultuře tak svatý pot. Bývalý účetní likvidovaného cukrovaru v Divokore, inženýr Koubec, našel totiž v šanonu se štítkem Melasa Výdej rukopis Cimrmanovy hry České nebe. Technicky zaměřený inženýr věděl jen to, že spis do šanonu Melasa Výdej zcela určitě nepatří, ale nevěděl, kdo je Jara Cimrman. Věděla to však jeho vnuška Lenka, studující na gymnáziu v Jičíně, mimochodem studentka s výborným úspěchem. A když jí dědeček svazek ukázal, okamžitě věděla, kam ho pošle. Ten rukopis. Tam do divadla poštou naštěstí doporučení. Ale v čem je význam mimochodského nálezu? Především vyvrátil naše dosavadní tvrzení, že stopa geniálního Čecha mizí s vypuknutím první světové války. Ne, nemizí. Cimrman během této války prokazatelně žil a tvořil. Zatímco většina českých mužů strávila první světovou válku v zákopech, Cimrman ji strávil v kavárně. Ano, byla to slavná kavárna Lumber v Praze na Národní třídě. Dodnes je v provozu. Tam také napsal většinu stránek Českého nebe a možná proto, že se tu dobře cítil, posadil i hrdiny svého dramatu do jakési nebeské kavárny. Neblaze prosunulý rakouský profesor Erich Fiedler, který bohužel stále ještě publikuje. Třeba hrání po Cimrmanových stycích se spisovatelem Francem Kafkou, který byl v Louvru rovněž častým hostem, došel k závěru, že Cimrman prý neměl v podniku příliš dobrou pověst a platil tu za největšího pijana. No tak, to je tak nehorázný omyl dokazující Hitlerovu neznalost češtiny, že může soutěžit snad jeho dnes už slavnou překladatelskou botou, svědčící zase o jeho neznalosti angličtiny, když totiž přeložil titul encyklopedie Who is Who jako Vlak je vlak. Jak to tedy bylo v Cimrmanovi pijanství? Pravda je prostá. Cimrman skutečně platil v Louvru za největšího pijana, ale ten pijan, za kterého platil utratu, byl jeho přítel Emil Struna, nebo tento skudlý advokát proměnil veškeré své mění v absinu. Proto mu také přátelé přezdívali modrozelený doktor. Profesora Fiedlera mohla svést na falešnou stopu také věta z Českého nebe, v níž je zmíněna Cimrmanova jaterní choroba, ale ta byla způsobena prodělanou žloutenkou a nikoli alkoholem. Ostatně tato nemoc také uchránila Cimrmana před pobřením na frontu. Když mu došly peníze získané dědictvím po matce, přepustil Cimrman doktora Strunu právě Franci Kafkovi a od té chvíle platil za největšího pijana on. Ale o tom určité svědectví skrývá Maxe Broda Kafkova proměna. Škudlý Cimrman se musel poohlédnout po nějakém zaměstnání.
jaké zaměstnání to bylo, to už vám poví kolega doktor Petr Bruchner. Jste učitele na tamní obecné škole a v Dimokurech své české nebe také dokončil. Hru napsal autor s úmyslem, aby byla kočovnými a ochotnickými spolky tajně hrána a připravila tak národ na převratnou poválečnou změnu. V režijních poznámkách pak budoucím inscenátorům doporučil, aby tento protihabsburský text uváděl raději pod bezpečnějším titulem Sláva císaře. Bylo ovšem třeba text roznožit. Ve válečné době, kdy byl kopírovací papír jako strategická surovina pro civilní sektor prakticky nedostupný, vymyslel Zimmermann takzvanou živou kopírku. Ta byla schopna pořídit 27 kopií naraz. Diktoval svou divadelní hru všem 27 žákům 4. třídy s Dimokurským kolegem. Ukázalo se však, že kopírku náruční text nudil a nepracovala bez chybu. Když jí potíže jí dělal tvrdé a měkké i, a již po prvních 5 hodinách psaní, hlásila, že jí bolí ručičku. Místního četnického strážnictva repetent Antonín Bauer. Ten si doma tatínkovi postěžoval, že místo hodin počtu vědců a náboženství píší neustále něco o Havlíčkovi a Husovi. Rozhovor naštěstí vyslechla strážnictva Kručka, dcera pomocníka Horáčka z chalupky v Kozí ulice číslo 4. Dnes je to ovšem Zimmermannova třída číslo 4. Tato Zimmermannova ctitelka ho naštěstí varovala. Těsně před novotní prohlídkou stěl autor 27 kopií své hry spály a originál posladnímu otci, ten jezdil pravidelně do cukrovaru pro krmnou melasu a mohl tedy předat nebezpečný text řediteli Rušinovi o hlivému vlastenci. A tak se tento jediný exemplář českého nebe šanonu melasa Vídej pro budoucí pokolení zachoval. Jan Zimmermann se z toho skromného příbytku na půdě Dimokurské školy vedl čelou korespondenci s přáteli na frontě. Už účastně s nimi prožívali dilema bojovat za rakouský trůn, který z duše nenáviděli. Někteří z jeho uměleckých přátel se záhy odmlčeli. Zimmermann se zprvu obával, že padl. Ale záhy vešel ve známost, že mnohým se podařilo přeběhnout do zákopů, které již nespadaly do kompetence CAK rakouské polní pošty. A tady se dostáváme k válečnému ukazu, nad ním dodneška stojíme v údivu. Představte si to tedy konkrétně. Tak zoufalé rapporty s frontím nepřestával psát Práňa Šrámek a Stanislav Prostka-Norman, kteří zůstali jako většina českých vojáků v rakouských zákopech. Ale třeba už malý František Kupka z Opočna a sochař Otto Gutfreund, mimochodem pozdější autor Babiče na sousoší v Ratibořínském údolí, už vystrkovali hlavy ze zákupu francouzských. A jiní kamarádi, jako spisovatelé František Langer, Rudolf Medek a Josef Kopta, loubili legionářský úkryt v zamrzlé chutě Ruska. Aby toho nebylo málo, Zimmermannův kavárenský společník Jaroslav Vašek si přišívá na rubášku hvězdu komisaře právě vzniklé Rudé armády. A největším českým paradoxem je snad to, že zatímco mladý poručík Jan Masaryk je dekorován rakouským řádem za statečnost, je otec Tomáš Garrigue Masaryk jako vrchní velitel legionářských vojsk rakousko-uhersko boží. Když se dnes zastavíte na návsi kterékoliv z našich vesnic, podle pomníčků se jmény padlých první světové válce poznáte, že každá z nich musela za tuto válku zaplatit opravdu krutou daň. Jak se postavit k tomu, že Češi umírali na protilehlých frontách, i na to se snaží odpovědět Jaro Zimmermann ve své poslední hře.
objevuje se v ní řada velkých postav naší historie. Možná, že ne všechna jména a všechny události vám budou známé. Buď protože jste přivněla děti, co nedávali pozor, nebo jste chyběli, nebo vám to vůbec neřekli. Proto cítíme potřebu některé události a osobnosti našich dějin před shlédnutím hry připomenout. Ale to už je úkol pro magistra Marka Šimana. Ještě jednoho světově proslulého bojovníka. Je to Josef Václav Radecký. Naše národní obrození i náš pozdější boj o samostatný stát nesli se v odporu k rakouské monarchii. A tak jsme tohoto upřímného Čecha, který sloužil upřímně rakouskému císaři, vyloučili z národní historie. Dnes bychom se však už mohli na tuto postavu podívat objektivnější optikou. Radecký se narodil v roce 1766 v Třebnici u Sedlčan. Hned jeho křest provázali potíže. Za kmotry se hlásilo 6 jeho strýců. Radeckého dobrosrdečný otec je nedokázal odmítnout, a tak mělo dítě v matrice 6 křestních jmén. Jan, Josef, Václav, Antonín, František a Karel. Tomu pak vadilo ve vojenské kariéře. Když působil jako velitel patroly ve vojsku slavného generála Laudova, došlo k příhodě, která se posléze stala legendou. Generál Laudon jdou v noci skrz vesnici. Ve své proslulé bílé čepici a narazil na dvoučlennou hlídku. Stůj, kdo tam? Zvolal. Patrola, odpověděl Radecký. Jaká? Vojenská. Kdo ji vede? Na to Radecký hlásil. Rytmistr Jan Josef Václav Antonín František Karel Radecký. Hymnul Laudon, rozčil se Laudon. Kolik vás tam je? Když mu Radecký vysvětlil, že všechna jména patří jemu, nařídil mu generál, aby si vybral jen dvě a ostatní mu zakázat. Vyberu si Josefa a Václava. Ty já mám nejradši, ty já mám A od té doby vystupuje jako hrabě Josef Václav Radecký z Radče. V radeckého denníku je tento zápis. Generála Laudona jsem si oblíbil a on zase mě. Byl lidi svým pomočníkem, ale také generál Suvorov, když se svými 35 tisíci křemenáči přijde. Promiňte, kozáky. Přijel do Itálie a Polsku na pomoc, žádal si tehdy už podplukovníka Radeckého rovněž za pomočníka. Ten byl samozřejmě rád, že se může v blízkosti geniálního ruského vojevůdce letčemu přiučit. A zase z radeckého deníku jsme se dozvěděli, že mu na otázku, co je ve vojenském umění nejdůležitější, odpověděl Alexandr Vasiljevič stručně. Přesila. V roce 1836 byl už samostatně rakouské armádě v Miláně. Byl si tak dobře, že ho císař Ferdinand povýšil na polního maršálka. Polní maršálek Radecký se projevoval nejen jako neporazitelný vojevůdce, ale i jako prozíravý správce dobytých území. Císaři například navrhl, aby se válkou zničeným zemím poskytla hospodářská pomoc, takzvaný maršálkův plán. Politicky krátkozraký císař všech jeho rady nebral vážně a tak moudrý maršálkův plán zůstal více než 100 lety na papíře. Z maršálkova soukromého života stojí za zmínku, že byl až do vysokého stáří činorodý a plodný. Se svou manželkou splodil celkem 8 dětí. A když ve svých 65 uviděl v Miláně krásnou italskou ženičku,
prádla Jiu-Jitsu Maragallio splanul a počal s ní další čtyři. Slavný vojevůdce Josef Václav Radecký, mimo jiné strůjce Napoleonovy porážky v bitvě na Hradu Lipska, se proslavil i jako vynálezce. Za svého místodržitelství v Benátkách a Lombardii se seznámil s italskou pokoutkou masem obalovaným parmezánem. Čezemí Radecký nahradil drahý sýr obyčejnou strouhankou a vynalezl tak pro polní kuchyně vídeňský řízek, na kterém si pochutnáváme dodnes i my. Děkuji a prosím magistra Táborského. Pro zbudování Cimrmanova pomníku v Praze bych se svým předřečníkem tak docela nesouhlasil. Radecký patří možná jako velká postava do dějin rakouských, ale v české historii bych mu takové místo rozhodně nepřisuzoval. Ale to je důvodem. Již mnoho let se snaží přesvědčit pražský magistrát o tom, že Malostranskému náměstí, jinak velmi pěkně řešenému, něco chybí. Na jedno zasedání jsem přinesl dvě zajímavé pohlednice. První byla stará, ještě z doby, kdy toto náměstí neslo jméno maršálka Radeckého a kdy mu také vévodila jeho mohutná bronzová socha. Druhá pohlednice byla soudobá. Porovnání obou snímků mi všichni zastupitelé museli dát za pravdu, že Malostranskému náměstí na druhé pohlednici něco chybí. Ano, byla to socha. Postavit na místě pomníku maršálka Radeckého, tohoto nezlobte se českého pomáhače Habsburku, pomník Jary Cimrmana, který Habsburku nikdy s ničím nepomohl, by každý Čech s radostí uvítal. Projekt však stále naráží na potíže. Tak hned materiál. Je známo, že když Jara Cimrman pouštěl Prahu a loučil se v Bohnicích se svým přítelem Trefným, řekl mu doslova, Trefný, bude-li někdy Praha pomýšlet na můj pomník, ať je z bílého mramoru. V bílém budu nejlépe čelit do horůku. Jelikož naše cimrmanologická společnost nemá sama dosti prostředků na financování pomníku z tak drahého materiálu, hledali jsme spojence a našli jsme ho v organizaci, která stála před podobným problémem. Redakce časopisu Kůň přítel člověka by totiž ráda věnovala hlavnímu městu sochu koně. A to je už jedna chválihodná. Vždyť porozhledněte se po pražských sochách. Kdo z našich velikánů je na koni? Svatý Václav a svatý Jiří. Ale to jsou svatí. Ještě tak Jan Žižka. Ale jinak Palacký sedí na židli, Dungman sedí na židli, já si dokonce na pařeku. A to, že Němcovou máme sa Požárka, a mnoho dalších nechali dokonce stát. I Masaryka, a ten byl přece na koni jako domů. Bylo tedy rozhodnuto, že Cimrmanova socha bude jezdecká. Námitky takzvaného pěšího křídla naší komise, které považuje jezdeckou sochu za ideově pochybenou, protože Cimrman prý nikdy na koni neseděl. A dokonce se koní bál. Jsme prostě zamítli. Projekt jezdecké sochy na dvoumetrovém sochu však narazil na něco jiného. Na trolejové vedení. Dopravní podnik hlavního města Prahy. A já upřímo jmenoval, je to náměstek inženýr Kudrna. Nechtěl o rekonstrukci trolejové sítě ani slyšet. A tehdy přišel kolega Weibl s originálním kompromisním řešením, kterému dnes zkráceně říkáme Weiblův kompromis. Aby mohl Jara Cimrman sedět na koni a přitom nepřevyšoval úroveň tramvajových trolejí, navrhl docent Weigl takzvanou variantu Brod. Ano, socha by představovala Cimrmana rodícího se na koni přes vodní tok, přičemž kůň by byl po prsa ponořen v sobě, pojat jako koňská piska. S tímto návrhem však se nesouhlasili naši přátelé
schodně přítele člověka. Nemohli se zbavit pocitu, že zvíře to ne. A navrhovali, aby Cimrman na koni neseděl, nýbrž ho vedl, čímž by se výška sousoší radikálně snížila. To sice vypadalo na první pohled pěkně, ale ve skutečnosti to znamenalo, že by byl Cimrman ze severní strany koněm zcela zakrytý. Museli jsme tedy ve svých úvahách opustit místo, kde původně stával maršálek Radecký, totiž na nástupním ostrovku tramvaje, a vedat prostranství mimo tramvajový provoz. A našli jsme je o několik metrů výše, tam, kde ještě nedávno bylo parkoviště automobilů. A měli jsme štěstí, bývalý hlídač parkoviště pan Šabach proti návrhu sám nic nebyl. Ačkoliv si netroufal o věci rozhodnout. A proti nebyl ani doktor Brabec, který ho obvykle střídal. Tak uvidíme, jak to dopadne teď po dalších volbách. Děkuji a prosím, že za neúspěchem jeho her možná stojí Cimrmanovo nevásnické jméno. Český jméno Jára zní příliš domácky a příjmení Cimrman zase německy. A hned mu navrhl pseudonym. Jaroslav Budivoj Tesař. S tím, že by měl vlasteneckého publika větší ohlas. Cimrmanovi byla však dobová móda pošatých básnických jmén směšná. V jednom z dopisů nalezených Macharově pozůstalosti to formuluje pregnantně, cituji. Každý by měl nosit jméno, se kterým se narodil. Prosím, když se někdo jmenuje Václav Jebavý a chce být básníkem, symbolistou. Nedivím se, že píše pod jménem Otokar Březina. Když nevím, co mu vadilo na jméně Václav. Jedna z Cimrmanových raných prací dosvědčuje, že ho tato problematika zajímala už od studentských let. Když se poprvé setkal se jmény dvou středověkých spisovatelů ze 14. století, byl to Smil Flaška z Pardubic a Beneš Kranice z Bajtnele, napsal o nich pro školní akademii veselou scénku. Měl takový úspěch, že se na škole udržel ještě dlouho poté, co Cimrman maturoval. Váhali jsme, zda naše publikum s touto scénkou se známíme. Mnozí kolegové ví pro její naivitu, odmítli účinkovat. Ale jelikož se jedná o první Cimrmanův dramatický pokus, někteří se nechali přemluvit. Jsou to pánové Jiňa Rumlena a Marek Šimon. A já jim i vám tímto děkuji. Jak se jmenujete? Smil Flaška z Pardubic. A vy? Beneš Kravice z Vajpil. Podle vašeho jména soudím, že jste také spisovatel. Ano. Pojďme si týká, když jsme oba z jedné branže. Já jsem Flaška. Těší mě, já jsem Kravice. To jsem se Kravice. Já jsem pohodlý. No. Soudí si Víko. Já se ho čpuntuju. Tak ty jsi Flaško z Pardubic, a co doma? Ale měli jsme teď radostnou událost, že na porodě na čtvrtou flaštičku. Kolik ty máš krabiček? Žádnou. Jako kanovník mám celibát. Možná, že to tak máš lepší, díky kolikrát zlobí. Celibát nezlobí, ale také prosím, není jednoduché. To chápu, spíš posteli sám, bez krabice. No já bez flašky v posteli Cimrmanova prvočinu. Já
patřím těm, kteří jsou rádi, když to nemusí hrát. Dámy a pánové, ve hře, kterou po přestávce uvidíte, přijde řeč i na takzvané rukopisné padelky. Připomeňme si stručně, jak to s ní bylo. Naše slavné rukopisy jsou čtyři. Spor o jejich pravost je zajímavý už svou délkou. Táhne se bezmála 200 let a stále trvá. Ano. Ještě dnes u nás existuje skupina badatelů, která se ustavila jako Česká společnost rukopisná, ČSR, která si vzala za úkol dokázat jejich pravost. Srbský historik Vojko Kulič vtipně poznamenal, že rukopisy jsou české Kosovopole. Tři z těchto čtyř památek spojuje řetěz zvláštních náhod. Jak asi víte, hlavní roli v kauze rukopisných podvrhů hráli dva dobří kamarádi Josef Linda a Václav Halka. V době, kdy své rukopisy objevili, bylo prvnímu z nich 27 a druhému 25 let a bydleli spolu v pražském podnájmu u Mádů. Hned na začátku příběhu stojí jeden podezřelý fakt. Josef Linda si při studiu dával pod nohy tlustou bezcennou knihu, aby ho dostudili dlaždice. Jednoho dne roku 1816 opak Bůh ví, proč napadlo rozpárat její desky a hle, našel v nich první rukopis, staročeskou píseň Vyšehradskou. Rok na to objevil a náhodou zrovna jako kamarád a spolubydlící Václav Hanka další vzácnou památku, a to, jak sám píše, pod jarmarou v komoře kostela svatého Jana Křtitele ve dvoře Králové nad Labem. Byl to sešitek o rozměrech 12x8 cm a obsahoval 14 básní ze 14. století. Dnes se mu říká rukopis Králové dvorský. My jsme ho nedávno v podělení vzácných rukopisů Národního muzea na vlastní oči spatřili. Nechtělo se nám věřit, že kvůli tomuto útlému svazečku po kroužce, já nevím, cestovního pasu byly popsány stohy učených knih, a že se kvůli nevíře v jeho pravost tolik lidí proměnilo v nepřátelé národy. Ale vraťme se k Hankovi a Lindovi. Oba mladí muži se zamilovali do dcery svých domácích, Barbory Mádlové, a byl to Václav Hanka, který měl to štěstí. Byl to Václav Hanka, který si Barboru dal. Na svatbě mluvil za svědka malíř, restaurátor a znalec starých malířských technik František Horčička, správce obrazárny na zámku Zelená hora. A právě odtud další šťastná náhoda přišla Václavu Hankovi, tehdy knihovníku Národního muzea, poštou rukopis zelenohorský. První, kdo zavětřil, že by objevené rukopisy nemusely být pravé, byl Hankův a Lindův učitel Josef Dobrovský, světově proslulý slavista. Tady snad jen, abychom se dohodli na úrovni, na které se pohybujeme. Já předpokládám, že nemusím vysvětlovat rozdíl mezi pojmy slavista a slávista. Josef Dobrovský byl slavista, krátce. Tak tedy, zatímco nález rukopisu Králové dvorského ze 14. století Dobrovský ještě vřele uvítal, když mu Hanka přinesl rukopis zelenohorský, dokonce z 10. století, znechtěl. Především nedokázal on, znalec, na všechny jiné staročeský text rozluštit. A když
když pak Hanka udělal tu chybu, že ho rozluštil přes noc z obrovského podezření zesílilo. A tady osobně si myslím, že si možná vzpomněl, jak si student Hanka kdysi obratně pak dělal vysvědčení. To bylo mu jasno, Dobrovský obě nalezené památky veřejně prohlásil za podvrhy. Ovšem netušil, že se tím na dosmrti odsoudí k roli odrodilce a škůdce národa. Aby nám nebylo líto, že je naše literární historie nejspíš posledněna pod vrhem, řekněme si, co všechno by nevzniklo nebýt rukopisů. Bez Smetana by nesložil Libuši, výzdoba Národního divadla i Panteonu Národního muzea by vypadala úplně jinak, nevznikla by řada úvabných Mánesových a Alšových kreseb, ani některé byste takové vysoké. Dá se říci, že tato milosrdná lež, jen to tedy lež, dala českému umění mocnou spruhu. No a kromě toho nejsme v tom padělání sami. Jsem běhli nás například Skotové, jejich básní, James Macpherson údajně pozbíral v horách písně starých Keltů a vydali je jako Ošienovy zpěvy. Taky mu to neprošlo. A nedávno, k velké nelibosti ruské veřejnosti se začalo vážně pochybovat i o pravosti slova o pluku Igorově, nejslavnější slovanské písemné památky 12. století. Mimochodem, do češtiny ji přeložil Václav Hanka. Jedním z důkazů, že také vznikla daleko později, je skutečnost, že prý obsahuje bohemizmy. A právě z přítomnosti českých výrazů ve staroruském textu, tady poslouchejte dobře, soudí profesor Harvardovy univerzity slavista Edward L. Keenan, že nechtěným autorem této památky je možná český vědec, který byl těsně před jejím nálezem v Rusku a napsal tam pro studenty několik textů, ukazujících, jak asi mohly vypadat brněnské zpěvy starých Slovanů. A tím vědcem byl slavista Josef Dobrovský. Tady už opravdu nikdo z nás neví, co s tím. Tady zpátky k našim rukopisům. Kromě Dobrovského se kvůli jim dostali do Národní kladby i další popírači jejich pravosti, profesoři Antonín Vašek, Jan Gebauer, Jaroslav Vol, Tomáš Garik Masaryk a Jana Cimrman. Poslední jmenovaný ve své knize Rukopisy dnes a kdysi napsal: básničky jsou to pěkné a muselo jim to dát pakolku práci, ale odvádět se nemá. Já sám jsem se ve finanční tísni drobného literárního podvodu také dopustil, když jsem prodal Bezručovi své slezské písně. Na závěr našeho semináře si ještě odpověsme na otázku, která se myslím přímo nabízí. Jak se na morální aspekt literární mystifikace díváme my Cimrmanologové? Víte, my dobré úmysly falzifikátorů do jisté míry chápeme. Dovedeme si představit možná jako málo kdo jiný, protože ta práce asi bavila. Ale víte, vymýšlet si události, které se nikdy nestaly,
vymýšlet si postavy, které nikdy nežijí. A poléta tak mystifikovat celý národ, to se nám opravdu příčí. Ještě k té něco vezeme.
spisovatelka, kdyby nenapsala nic jiného než babičku, už to by stačilo, abychom vysali na systému. Kam tady jdeš? Je když na čas poračná býva. Rád tě poznávám, mistře. Vítej, mistře, jené. Jak se vede? Jak se ti líbí v nebi? Jako v nebi, tak i na zemi, že to tak myslím říct, svatý Václave. I tady se dějí nepravosti. Proč například není v nebi Jan Žižka? Jistě, pro lidnoho krve, ale za krvný boží. A co Zikmund? Ten krev neprolévá, když proti nám vedl křížovou výpravu a ten tu je. Když se potkáme, myslíte, že se omluví? Nebo alespoň sloupí zrak? Ne. Jen se na mě švédí a posměšně krásný si proto si myslíme, že v České hebrejské komisi by neměli chybět vzory, jako si ty. Tak to je pro mě velká čest. No a největší spisovatel je jiná svět. A největší, co napsal, to jsou jeho staré pověstí a vznik je nejlepší ta pověst o mně. Ten by tu měl být jiná svět. Ten tu nemůže být, který ještě žije. Mrzí mě, bratře Komenský, že už pár vteřin po své vyvolení to mám potíže. Vrné osobně nemá v takovémto shromáždění, že na co pohledávat. Ať je doma, ať se stará o děcka, ať pere, ať vaří. To mě co vás prosím, ať se třeba i píše. A do politiky bych jim netáhal. Já bych měl lepší ne. Karel Havlíček Borovský, to je chlapí. A jak trpěl pro český národ. No tak. Jo, že je to tak. To je kostnickou hranicí, kde nás rovnáme. Pokud to budete srovnávat s kostnickou hranicí, nevyberete nikoho. Draci, budeme hlasovat. Kdo je pro Karla Havlíčka Borovského? Ty vši, přijdeš Karla Havlíčka Borovského? Takže čtvrtý je Hus, pátý Borovský. Prosím, ale je to dobrá věc, taková vědicová tabulka. Před je jednoho hrada, víte, jaká je to výhoda? To mi povídejte. Deset let práce a mžiku je všechno pryč. Já se to dnes budím hrůzou ze sná vidím ty prameny na poli zůstaní a možnosti. Český knížek hubitelé lidí, plesni na mori jezorní. Svatý Václav píše z té nebeské říše. Staň Havlíčku ze hrobečku, ať se nám vypíše. To je pravdý, neříkal jsem to. Karla, ty tvoje epigramy. Denně před spanící jeden řeknu a spí jako důvěk. Havlíčku, vítej v České nebeské komisi. Teprve nás tě potřebujeme zvolit ještě jednou. Já vám spíš řeknu, koho bych nezvolil. Palac. Nechce se myšlel, že se mi uvedlo, že tady není. Chorácký, vidíte, no ten nás vůbec nenapadl. To je dobře. Proč, ty ho nemáš rád? Má, ale víte, co on má toho všeho řečí. To byste si tady nikdo ani neškrat.
být žena. Žena? No. Žena. Nechoď Mašku s ženou na bál, mnohý případ máme. Žena tančí s jiným pánem, muži srdce zvám. Skvěle, to tě napadlo teď, bez přípravy? No jo. To je to. Tohle by měli ti pověky více slyšet. No, nechce vytrvovat učího kručku, tak jí napsala ženská. Nějaká Maruša. Tragédii obratuje kruštíkovi. Tady neměl chybět. Víte, já když jsem učil ve Kulneku, měl jsem čistě chlapeckou třídu. A ti hoši, ti mě neustále hněvali tím, že neustále vyškrabovali do lavic, do štamen obrazce. Jaké obrazce? Romantické. Díky jenom do lavic. Na okraje sešitů to zvládají, na pavouky, dokonce venku na škole se jeden takový velký geometrický obrazec objevil. A mě napadl pedagogický pokus učit děvčata a chlapce dohromady. A vidíte, opravili jsme lavice, opravili jsme obýtku, od té doby se nikde žádný takový obrazec už neobjevil. Ti rozisti prostě přestali. Máme věc. Přestali. A když jsem se jich ptal, proč? Víte, co mi odpověděli? Protože zjistili, že to tak nevím. Tak jiná by to vyjmená z té povážení.
zlobit. Na mě se člověk nemůže zlobit. Když jsem se vrátil z Brixenu a šel jsem v Praze po příkopech, všichni přecházeli na druhý chodník. Ona se nebála, vlastně na veřejnosti. A podívejte, co mi dala na rakvě. Mám panu, ta sorná drnová učenická koruna. Pěkná, proč ji nenosí? To tu Němcovou ctí, ale nebyla to bohabojná žena a pro nebeskou komisii nebyla posilou, níbrž poskrý. Bratři, škoda, že ještě nezemřel Cimrman. To by bylo. No, taky se hodně. Protože vyniká ten Cimrman. Prejdeš. A kdo to řekl? Přátelé, bratři, mě se ukazuje, že na Němcová je neprůchodná. Kdo nečetl babičku, se nejdřív zeptám. Ty jsi nečetl, bratři, jen je to povinná četla? Ne, to je spisovatelky, já nečtu. Nevadí, my ostatní babišku známe. Tak ten návrh, co takhle přijmout mezi nás jaksi místo Boženy Němcové, babičku Boženy Němcové. To žena bohabojná, prakticky bez záporných vlastností. A bez záporných vlastností, když ta babička chce čouknout do sám. Naopak je jiníčka z babička. To je jiná babička. Každý večer se modlí, erotických zájmů již nemá. A v její přítomnosti by tu s námi Božena Němcová symbolicky přece nebyla. Souhlasím, proti babičce nic nemá. Děkuji. Ještě přiveď babičku Boženy Němcové. Začíná rozhodit panu přestávku. Musím se řídit několik žádostí. No, když je ta přestávka, nechce někdo z vás na přesní dávku jablíčko. Ano, jsou z mého vlastního sadu. Mám pár jablůněk na růžovém baloučku, kvůli to myšle. Prosím. Nějaké obchodní jednání? Ne, to on odpovídá na ty modlitby. Nedej zahynou ti nám, Já jsem učitel národní, otec vlastně je Karel IV. A
ale neples odstem národa, je zase palc. Ano, pak máme vrahovce národa, děda nebo tohohle toho pravce národa, Miláčka národa, to je Josef Tantýl, vůdce národa, to je Rieger, a zrádce národa, to je Savěr. Tak počkejte, ty si to nepletl. Otec vlasti, otec národa, pravce národa, teď Miláček národa, ano, učitel národů, vůdce národa a zrádce národa. No tak tohle všechno my máme. Tím vším se můžeme pišnit, který až na toho zrádce Sabinu, samozřejmě. A co on provedl? Babiško, to byl český spisovatel, který udával naše vlastence rakouské policii. A chudá. Posaďte se, babičko, bratři, dříve než vystoupíme k hlavnímu bodu našeho zasedání, což je posila českého národa v jeho těžké hodině, musíme zprovodit ze světa i nevyřízené žádosti z očistce. Jako prvního bych vzal napřed přes Bezřich a Smekal. Je to, to je to, jak jsem si odpolecky podmáčný. Já se vezme ta napřed přes, je to plus jedna nedokončená, jedená symfonický básní, i kromě jiného, a ještě jedna kantáta. Na druhé místě leží kromě jiných 12 zboristek, 4 solovesky, a vyletářka. Co tam dělají na té druhé místě všechny ty ženy? To jsou bohužel všechno oběti jeho nezřízené vášně. A to byl ženatý? Ženatý. Hanba, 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 šikra, hanba, na rodi ulepšat, žádu se zamítá, pobyt, očistit, se promížuje. Mistře, kdyby každá z těch solistek, a z těch solistek vážila metra, nepřeváží hodnotu té jeho božské hudby. Tam já vám ho učíme. Když posloucháte, jsme tam budou na to nevěstí.
si říkám, jak je možné, že tak krásné libretto, plné českého humoru, napsal člověk, který udával své přátelé. Pod loňskami leží jeho dopis. Poslechněte si, co mi chudák píše. Očistec 20. listopadu 1913. Milý vévodo české země, jsem tu již 36 let. Když k tomu připočtete léta strávená ve vězení, pak léta bídy a všeobecného opovržení a mé totálně ohryzané svědomí, ptám se. Nevytrpěl jsem už dost, úctou Karel Sabina, zrádce národa. Možná vás připadný Marián by v tomhle případě byl tolerantní. Trpěl, kaje se, zjedný má ohryzané, já bych mu odpustil. No dobře, pustíme tedy sami Brnané. Já nevím, jestli on bude v tomhle vyšťastný. Představte si to třeba obě, no? Za stolenci učitel národů, otec národa a miláček národa. No a teď si píčíte ten zrádce národa. Si od něj neocenil. To bude pro mě hrozné. Jestli by to nakonec nebylo víc, zůstat očistci mezi svými. Počkejte, počkejte, Miláček národa, to je přece Josef Kajetantil. A ten je v médi? No už léta. A to vám připadá správné přijmout do nebe komedianta, který žil sedměma ženami? Co já jich měl? Nikomu nevadilo, že s jednou měl svatbu a s druhou pět dětí. Byla to její sestra, takže to zůstalo pro ní. Jihůř, se špagrovou. Host, ránosti, obyt. Promiň, Karle, ale teď nejsi chlapík. A ani to není dobrý epigram, protože byste mohli přijmout do nebe tyla obtěžkaného takovými říky, tak to už by tu mohlo být každý. Vystřelené. Když jsme těla řešili, přihledli jsme k tomu, že o tobě napsal divadelní hru. Ano. A krásno, ta tvoje závěrečná řeč před upálením, ta kolik má publikum až co zápas. Tak jsem také do své pětice napsal. Kdo nepláče, není Čech. Jo. Ale tak dobře. Ale vrťte si k Sabinu, přátelé. Dám hlasovat. Kdo je pro, aby Sabina Karel přestoupil se čistě do nebe? To je většina, je ano, si to už. Zrádce národa do nebe. Smí se tady kouřit? No ne, tady se nekouří, musíš ven. Borovský, Borovský, ty s tou tuberkulózou. Říká doktor, že po smrti už to nevadí. A teď tu máme ty podružené rukopisy. Králé Borovský a Zrelo Borovský. Hanka a Lidka. Co my s těmi děvčaty? A to ta děvčata pátala se říky ve policii. Ten případ je zajímavý tím, že obě ty dívky odvrhaly národ. Ale pozor, z velké upřímné lásky k němu. A teď, teď je super. Lež je křík, ať jsou důvody také pozor. Miluj pravdu. Bram pravdu. Šiš pravdu až do smrti. To je pěkné. Mě se zase povedlo. Přislibujte si mě, vyhrožujte si mě, že se zrádce nebudu. Zapomněl jsem si tady si. Bratři a sestro, já vám teď mluvím něco, přiznám se k něčemu, začně možná usoudíte. Mně se ty rukopisy líbí, to je krásná práce, jak obsahem, tak formou. Nedávno jsem je dost podrobně studoval dalekohledem. Jenom ty iniciály krásně, barevně vyvedené. Na to jsou právě děvčata mnohem šikovnější než tak tady čtu, jak chemický
počítají na zítrový rozvoj, potvrdili, že jsou to batelky. Stále potom dole se vedou spory. Radši my jsme se to neslyšeli proto, abychom rozhodili, jestli ty pásničky jsou pravé nebo nepravé. My máme rozhodnout, jestli ta děvčata patří do nebe nebo ne. Já jsem jenom prostá žena, ale jestli ty dívky lhaly z lásky k národu, já bych jim to nedělal za mě. Vezměte třeba mojí kuci, panu, mezi námi. Ona nebyla její. Jak nebyla její? Ty, jděte za slečnou Hortenzí, ona vám ukáže sklení. I tak, ta ruka nebyla pánklovic, oni si jenom vzali za vlastní. A čí tedy byla? To se právě. Ale proč myslíte, že mě paní knižna pořád z vlastní by bylo čapy na záře? Řešněte, co já, stará bába, si můžu s takovou zřešenou paní povídat. Ale tohle jste chtěla vidět bavu? A proč asi? A Maruka taky měla něco Vánoce. Jelínky, pirlínky a Nelka. Já bych měla všechny ráda, ale proti Vánoce to byly úplný teráta. Ale nesvědrakujeme. A pokud to asi ta Maruka viděla, určitě to nepomohlo se, ne? Tam je z lásky. Z lásky se jí nemohlo zjít, že pán Kolbá není maminka, ale maceta. Proto já bych Anice, ani mé lidice, tyhle věci nezazývám. Vy ale pořád nazýváte je přesnými jmény. Jak se ta Hanka a Linda jmenovali dál? Hanka se jmenovala Václav. A Linda se jmenovala Josef. No to je tedy pěkný zmatek. No to tady budu muset všechno poopravovat. Ovšem, co vlastně s tím, co říkala tady babička zložení Němcové, pomohli národu, pomohli, já bych je do nebe vzal. Obelhali národ, obelhali, já bych je do nebe vzal. Bratři, rozhodneme hlasování. Kdo je pro, aby Hanka s Lindou bez ohledu na pohlaví? Kdo je proti? Čili Hanka s Lindou zůstávají mužici, ne? A musí zapišit. Dobře, no. Nebeská komise rozhodla, aby Hanka a Linda zůstali, když měké i čehož je kapelé, že ta děvčata jsou muži. Je to tam samé stráda, ale dobře tam máš. Jsou šlíkou, tak se to vydá. Myslíte, že z toho Marta vyšlo? Já ne, víte, jak to tady říkáte. Ale jim se to nedá. A to se obrudí všem barvů s ránou hruď. Bratři a sestro, naznačte. Změníme nám, snadně nám. Takovou dálku. Jak jste to dělali třeba se smrtnicem, Marko?
Víte, já si život ve těch svatých Čechů nezadu představit. Každý ráno moje první dělo obejí ty ústem, kde vody snášej. Prete ty mrčka do ruky, ještě teplý. No a to si právě říkám, jak jste to na té nový cestě s těma svetlicema dělali. Když ona chudíka, sotva si našla místo na služku, když jste ji zase hnali dál, no, vy jste museli přijít po spoustu malec. No víc, jsme si mazali sádlem. Aha, a my jsme v dobec. No, namočil jsem vody a potom namazal sádlem. A paní Čechová uřela mladá. Proč se tam? Vás zná každý, ale opravdu se moc nemluví. Ráno, teď jsem měl spoustu. No, musel stílit. No, a co jich pošlo cestu? Já jsem taky sama. Na míří, můj manžel, padl jako ruský voják, takže on je možná v pruské nebi. Tady se ho nepotkal. Co by jsme to dali dohromady, když se stáhne? Já bych vám hodila, tajíčka, nakrdo, nebo tam někdo, skopový. Skopový? Skopový, když budou na nebi beránky. Když jsme se zaspívali, jsme si. Myslel jsem, že poskytuji vzor a příklad.
proto jste mi postavili na Malostranském rynku pomník, nebo ne? A co dělají norečeští vojáci, kteří stejně jako já přísahali věrnost? Jedni, pravda, bojují za Rakousko jako lvy, ale druzí páchají největší hanebnost, jako může voják páchat, a to je co? Když uteče z boje, ale toho Bohdá nebude, aby český král z boje utíkal. Útěk může být součástí strategie. Pro vojáka je největší hanebnost, ne? Ty granice! To taky, ale ještě horší je, ne? Taky, ale ještě horší je demokracie. Taky pěkné svýstrosti. Ale je něco ještě horšího. Dezerce. A já jsem prvěl najednit. Porto jsem toho. Čeští vojáci opouštějí řady naší armády a dávají se do služeb nepřítel. Obracejí zbraň proti vlastním. A kdyby jednotlivci celé vojenské útvary přecházejí frontu na druhou stranu. 28. pěší pluk přešel 3. dubna k Rusům. Prosím, kdyby to bylo 1. dalo by se to vzít jako patří. A 3. to je neomluvitelné. Cože celý pluk přešel k nepříteli? Co pluk? I s kapelou. S kapelou? Ano. Udělali si průchod vrátěný zátarasek a do pochodu jim hrála dechová hudba. Slyšíte? Dechová hudba. Ticho, blbci. A to není jenom na ruské frontě. Utíkali k Angličanům, Italům, Francouzům, Srbům. A aby si nemuseli říkat zrádci, říkají si legionáři, pakáři. Rád bych věděl, jak s tím vážená Česká nebeská komise naložíte. No to je tedy opravdu velmi závažné sdělení, co nám tady tam tady pan přespolní Vašák. No, zejména ta poručená přísaha, to by v žádném případě netoleroval. No, já bych s tím, co tady říká, myslím, já Rus, tak úplně nesouhlasil. Ty jsi Rus? Ano. Potom je se jeden ten zrádcovský klub v Rusku jmenuje. Nepravdu? Ano. Jeden se jmenuje klub mistra Jana Husin, druhý klub Jana Žižky z Trnsnova a třetí klub Prokopa Hovajana. Po mně se žádný klub jmenuje. No, po mně se ten klub jmenuje. Je to klub Krause Čecha? Ne, za to klub Čecha. Nebo jestli se mám hlavnit. To je oříšek. No, jste. Co s tím, Bábore? Já bych vám rád na to nevěděl. Já se nevyznám. No, máte o čem přemýšlet. Taková hudba? To vám tedy nezávidím. Neslyšeli jste hranecký marš. Francouzské.
Jen Češi musí mít nějaké extra nožky. Nedej zajímavky. Ale komu? Laborát. Ale já opravdu nevím. Všimli jste si, že jich nejvíc utíká do Ruska? Jestli oni ti chlapci nevládují, že by nás Čechy ochránil ruský car? To není špatná myšlenka. Že bychom našli bezpečí v té široké slovanské náruči. Byl jsi někdy v Rusku. Takže horuský náruží. To je řeč. Proč myslíte, že jsme ho tam ukupovali? Rozhodně bychom měli přímo do nebe padlé vojáky z mého pluku. Slyšíte? Na jeleckého marš už je tady. To svítá, to je neávosy. Vídeňská káva, vídeňský řízek, vídeňský válčík.
Nic nebude. S tím je šluz. Dechová hudba. Vezme ty věci, na které jsou lidé zvyklí, svatý Václav,
ten se zjevuje na koni s kopí v ruce, já s kalichem a s Biblí, a já? Ty se zjevovat nemůžeš, ty se tím oháno. Bratře, Havlíčku, ty by se směl zjevit s penem a s tou korunou. Jemi, málo. Cože? Jemi, málo. Ale na tu chvíli to vydržíš. A zjevíš ten novinář, kdo by se to rychle rozneslo. Já bych se mohla zjevit žena. Ano. To by se to rozneslo okamžitě. Mohl zjevit národu se svatou září. Mistřině, zrušila by ty, zasloužil by si si, ale všechno má svůj čas. Pust. A já? Naše barva, červená a bílá, naše heslo, poctivost a síla.